Město Krupka vás zve na Mariánské poutní slavnosti 2024. Krupka žije kulturou. Kde to bude? Městský stadion. Krupka, kdy to bude? 14. září 2024. Můžete se těšit na Věru Špinarovou tribu. Bubenickou show Tam Tam Batukáda, folkroková kapela Moravians, Jan Kalousek Band, písně Karla Gotta a Felixe Slováčka, Jarek Pilgas Band, Debbie s kapelou, So Fine a Laserová show. Během celé akce se můžete těšit na doprovodný program. Těšíme se na vás. Krupka žije kulturou.